občany podporované syrské demokratické síly oficiálně oznámily dobytí posledního území samozvaného islámského státu. Extremisty porazili převážně kurdští bojovníci v poslední obklíčené enklávě, tedy u hranice s Irákem. Západ tento milník vítá. Vojenské a bezpečnostní operace tak ale nekončí. Džihadistická ideologie poražená není. Spící buňky zůstávají i nadále hrozbou. Nad Baghúzem vlaje vítězná žlutá vlajka syrských demokratických sil. Po černých praporech islamistů není ani památky. Po tvrdých bojích zůstala jen spoušť a skáza. Před několika týdenní bitvou z těchto míst prchlo na 60 tisíc lidí, civilistů i bojovníků, kteří se vzdávali. Stovky extremistů pak v boji zahynuli. Končí tím fyzická existence samozvaného chalífátu. Na vrcholu moci před 4,5 roky ovládal třetinu území Sýrie a Iráku. Žilo tam na 8 milionů lidí v područí dobrovolně i proti své vůli. Z prodeje ropy, vydírání, loupeží a únosů získali islamisté miliardy dolarů. Využívali je k přípravám útoků v zahraničí. Svět pobuřovali okázalou brutalitou. Irák se jich zbavil už předloni. V Sýrii byly hybnou silou Kurdové a jejich SDF. Cestu vpřed jim otevíralo Američany vedené bombardování. Hlavní město takzvaného islámského státu Raqqa padlo na podzim 2017. Nejnovější úspěch teď SDF s Američany slaví společně. We could not have achieved any of this without the unwavering commitment and unity of our coalition and the tremendous sacrifice of our Syrian partners. Přes velký mezník, jakým dobytí poslední bašty je, ideologie islámského státu vymícena není. Podle amerických odhadů v regionu zůstalo 15 až 20 tisíc ozbrojenců, kteří čekají na příležitost. Sympatizanti IS se rozšířili do zahraničí od Nigérie po Filipíny. Západ musí navíc dál počítat s hrozbou svých zradikalizovaných občanů, kteří se po porážce na Blízkém východě mohou pokoušet vrátit domů, aniž by se vzdali své temné utopie. Milada Megrátová, Česká televize. A ve Washingtonu je zpravodaj David Miřejovský. Davide, přišel touto vojenskou porážkou pro Američany onen moment, aby se zcela stáhli ze Sýrie, jak dříve avizoval prezident Trump? Porážka poslední bašty takzvaného islámského státu je zásadním milníkem v syrském konfliktu i pro stažení amerických jednotek ze země. Prezident Donald Trump překvapil v prosinci, když oznámil, že podle něj by se americké síly měly stáhnout velmi brzy a také velmi rychle. Následně své prohlášení korigoval a podmínil ho právě porážkou islámského státu, což se dnes naplnilo. A také ale prezident prohlásil, že to stažení samotné nebude probíhat tak rychle, jak bylo původně oznámeno. Teď ve čtvrtek navíc mluvčí Bílého domu Sarah Sandersová oznámila, že i po plánovaném stažení amerických sil zůstane v Sýrii přibližně 200 příslušníků amerických ozbrojených sil, kteří tam budou i nadále působit.